Ahoj a máme tu další díl Minecraftu. Dneska jsem tu jenom já, Radek, a můžeme hrát. Hrajeme svět, který jsem rozhrál se svým kamarádem a minule jsem si tady chtěl postavit barák. Nestihl jsem to, ale já to dostavím. Třeba hafo. Tak. Chce něco? Tady toho je. Jo, asi bychom se měli nažrat. Tady. Dobrý. Tak. Jo, takže máme tady železo. Tohle vypálíme. Dojdeme ještě pro dřevo. Kráva. Krávy. Jak se vlastně povídáte krávy? Dost necháme toho. Nejsme přeci malé děti. Když tady koukám, tady je strom, kde se měl stůžit. Kdyby to chtělo, tenhle díl bude asi jako nic moc, ale natáčím to, abyste viděli, abyste si mi řekli, no, on hraje za kamerou, no, tak proč to nenatáčím? No, tak já to natáčím, ale bude to asi nic moc, že tady hodně budu těžit dřevo a ještě budu dostavovat dům, ale pak už budu branchminovat, hledat dia a takové věci. Takže tak už to bude mnohem zábavnější. Ještě jeden strom. Jo, určitě budou vycházet i vlogy a i jiný jako let's playe, nejen Minecraftu, ale třeba bude Badland. Já nevím. A takovýhle věci, no. Subway surf. Tak, dřevo bychom měli. Asi. Tamhle dům. To je zlo. Respawn. Ach jo. Velký! Takže tenhle díl znáte takový, tady máte urputný souboj ze slimy. Tomu slimebolu. Tady ještě jeden díl. Tady ještě. Pojmové bylo mrtvý. No teď už se můžeme v klidu vyspat. Skáče ještě jeden velký. Vy si říkáte, že to dávám třeba do jiných cestek, ale já prostě kterou českou krevní chytnu, tak do ní to dám. Tak.
nevím, to je slajno. Tam jsou mý věci. Kde je sakra mý dřevo? Kde? Creeper! Takže myslím, že dobrý. Tak. Teď v první řadě bych si vypálil železo. Něco železného. Nebo ne. Děláme si dostupný standum. Jo, 52. To bude vždycky hodit. Tak. Tak jo, sakra, nejde vystavit dům. Jo. Takže dobrý. Teď zkouším střechu. No, střechu nám dá se hodně zabrat. Mám materiál. Málo materiálu bude. Jo. No, to jsem tady nedomyslel zrovna. No já to si vylepším pak dům. To bylo jen takové jako. Mám si tady takový udělám zatím takovou malinkou provizorní střížku. Jo, tady bych chtěl to dohrát do takové fáze, až najdu třeba dia. No a prostě bude to nějaký dobrý. Třeba aspoň 20 dílů by to mohlo mít. Jo, natáčím se docela dlouho. No, dneska už ten dům dostavím. Říkal jsem, ten třetí, čtvrtý, druhý, první díl bude jako takový nudnější stavím dům, že jo. Těm suroviny, ale pak od takového 5. 6. dílu už to bude zajímavější. Jdu chodit, branchminovat, do přírody hodně, na výpravy a tak. Takže se má na co těšit. Ale teďka ještě musíte vytrpět tady k nudu a musíte se přesto přenést trochu. Jako třeba se na to ani nekoukejte. Ale prosím, dávejte mi odběry, lajky. A no, třeba se na to právě ani nekoukejte, ale radši se třeba přesto přeneste a od toho 5. dílu se na to začnete dívat a uvěříte, že vás to bude bavit zase. No, už nám to tady vyrostlo. No, až dostavím ten dům, no, tak budu branchminovat. Tak, jo. No. Dneska dostavím střechný dům. Jo, ještě dům bych měl mít, tady někde v střechách. Tamhle třeba? Skoro. No jo, jsem nedomyslel. No. Tady ne, to bude tady. Ne. Jsem tam poslední. Jo. Tady dveře. Tak.
Jo. Takže tenhle první díl bych jako za chvíli ukončil. Tam dostanu tu střechu a budu to nahrát. Tamhle tu česku to ještě vyřeším, to ještě nevím, jak to bude. To bude asi v dalším díle. Tak došlo dřevo. No, tak já si myslím, že by to pro tenhle díl stačilo. Mějte se pěkně a čau. Čau.